Ještě máme dvě. Chcete přestávku teď, anebo máme ráda ještě dvě písničky a pak přestávku? Dáme dvě a pak bude přestávka. Souhlasíte? Budeme hlasovat. Kdo je pro? Se nedělá, jo, všichni jsou pro. Já jsem se schválně neptal, pro co. A kdo je proti? Výborně. Takže jsi byl zase vtipnej. Humor. Ještě, že mi nerozumíte. Ne, tobě nikdo nerozumí, ani v Čechách. Ok, tak dáme jednu takovou, kterou jsem vlastně psal, jako kdybych viděl Braxu, že jo? Teď zahrajeme písničku, kterou má ze všech těch, který hrajeme, náš mladý kytarista úplně nejraději. Vysí známá tvář, v rýhách je délka cesty znát, chybí jí žár i svatozář, pár roků spánku a dalších ztrát. Pospátku hlavou běží film. Defilé stínů za mlhou. Pravdám i lžím milosrdným. Barvy tak rychle vyblednou. Bylo z nás, kdy umřela touha napředjít, co zbylo z nás, kdy horizont přestal cílem být, co zbylo z nás, že lhostejnost staví hradby zdí, co je to s námi přítomy. Cesty dávné poděly, co zbylo z nás, tak řekni, co zbylo z nás. Břitva a pěna tahů. Holit stříbro, obléct lesk. Maškarní může začít bál. Konfety skrý, žal i stesk. Co zbylo z nás, kdy umřela touha na vření. Co zbylo z nás, kdy horizont přestal cíle být, co zbylo z nás, když lhostejnost staví hradby zdí, co je to s námi, příteli. Kam se sny dáme podělit?